Hora Nemrut je jedním z nejvíce fascinujících míst v Turecku. Na jejím vrcholu 2206 metrů nad mořem byla ve starověku vybudována tajemná pohřební mohyla krále Antiocha I. z Komagene, obklopena gigantickými sochami bohů. Nemrut je 2134 metrů vysoká hora v jihovýchodním Turecku, pozoruhodná svými uměle navršeným vrcholem, kolem nějž je roztroušeno množství velkých soch. Je to jedna z nejvyšších hor ve východní části pohoří Taurus. O existenci monumentu se svět poprvé dozvěděl až v roce 1881, kdy jej náhodně objevil německý inženýr Karl Sister. Půl století si však památka na hoře Nemrut musela počkat na systematický archeologický průzkum. Ten odkryl pozoruhodné zajímavosti. Například to, že jde o mohylu, která vznikla navršením drceného kamene vytěženého v údolí. Tyčí se do výšky 50 metrů, má průměr 145 metrů a na východní, západní i severní straně je obklopena terasami. Mohylu nechal postavit arménský král Antichus Theos z Komagene, jenž vládl v letech 70 až 38 před Kristem. Polohu důmyslně zvolil tak, aby byla vidět ze všech částí jeho tehdejšího království. Mohyla měla být nejen trvalou připomínkou panovníka, ale i poctou bohům. Proto ji na východní a západní straně lemovaly obří sochy o výšce 8 až 9 metrů, které představovaly řecká, arménská a iránská božstva, zosobňující nově ustanovený náboženský kult. Mezi Diem a Heraklem stál samotný Antichos I., který se tak pasoval na roveň bohů. Tento panteon bohů z obou stran strážili plastiky orla a lva, přesto je neuchránili před zkázou. Sochám upadly hlavy, které jsou dnes rozesety různě po okolí. Těžké rány jim zasadil zub času a četná zemětřesení, ale také je záměrně poničili na protest proti nepravým bohům, raní křesťané a muslimové. Archeologové našli důkazy o tom, že sochy bohů vytesané z vápence byly dříve usazeny na trůnech, které nesly jejich jména. Na zadní straně těchto gigantických božských trůnů nechal Antichos vyrýt nápis obsahující informace o vybudování mohyly a ustanovení nového náboženského kultu. Mimo jiné v něm stojí, že mauzoleum bylo postaveno v době, kdy se král již těšil mnoha letům života. Obsahuje nařízení k uctívání nového kultu v celém království a instrukce o tom, jak by měly probíhat oslavy na počest bohů i samotného krále. Za významné dny byly určeny narozeniny a korunovace krále. Na východní terase se dochoval kamenný oltář, někdy označovaný jako stupňovitá pyramida, který svědčí o tom, že se na hoře Nemrut konaly významné náboženské rituály. Hvězdné konstelace. Kromě sochy byly v místě nalezeny také fragmenty vápencových desek s reliéfy postav znázorňujících krále, jak si potřásá rukou s bohy a jeho řecké, perské i arménské předky, mezi nimiž nechyběl perský velkokrál Dareios I. či Alexander Makedonský.
Jedna z desek dostala pojmenování Lví horoskop, neboť je na ní silueta lva, obkroužená hvězdami a planetami. Jejich konstelace umožňuje určit dobu vzniku mohyly na hoře Nemrut. Sochy na východní terase jsou obráceny přesně ve směru, kdy 23. července vychází slunce, tedy v den, kdy Antichus usedl na trůn. Sochy na západní terase jsou zase přesně nasměrovány k západu slunce v den narozenin Anticha, slavených 23. prosince o zimním slunovratu. Obě tyto události se slavily roku 49 před Kristem. Na základě těchto informací vědci usuzují, že právě rok 49 před naším letopočtem je oním časovým bodem, kdy se započalo se stavbou monumentu. Tou dobou bylo králi něco přes 40 let a byl na vrcholu moci. Ani do jeho smrti o 13 let později však stavba nebyla dokončena. Tajemství skrytá v mohyle. Archeologové se domnívají, že v mohyle se nachází hrob krále Antiocha. Nahrávají tomu i četné pověsti o pokladech ukrytých na vrcholu hory. Nic z toho však nepotvrdili dosavadní více než půl století trvající vykopávky. Ani použití dynamitu, jež vedlo k poklesu mohyly o 5 metrů, neodhalilo nic významného. Mnozí současní archeologové se proto přiklánějí k teorii, že královská hrobka se spíš než uvnitř mohyly skrývá někde pod ní, nebo dokonce na jiném místě v blízkém okolí. Mohlo jít o záměrnou lest, která měla odklonit pozornost případných vykradačů hrobek či zlých démonů od skutečného pohřebního místa. Nebeská brána. Podařilo se však najít šachtu, která podle odborníků indikuje, že stavitelé tohoto místa měli poměrně rozvinuté znalosti astronomie. Šachta se zařezává do strany hory pod horizontálním úhlem 35 stupňů a je asi 150 metrů hluboká. Počítačové modely ukázaly, že 2 dny v roce osvětlují paprsky slunce úplné dno šachty. Jednou, když je v souladu se souhvězdím Lva, a podruhé se souhvězdím Orionu. Zajímavá je ostatně i poloha tohoto místa. Leží totiž v bodě, kde z pohledu ze Země slunce přechází přes rovinu Mléčné dráhy. Možná proto bylo toto místo ve starověku známé jako Nebeská brána. Tak a to je konec tohoto videa. Já vám děkuji za pozornost. Komu se video líbilo, tak budu rád za like a u dalších videí naslyšenou.